Zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát to bude tak trošičku jiné. Protože tady mám pomocníka. Kluzo! Omluvte ho, je to tak trošku kůň. Intro! Naprosto nenávidím, když hra špatně skončí. Nenávidím, když se mi zamotají sluchátka během 5 minut. Takže sluchátka, teď vás tady položím, ale ne, že budete dělat bordel. Nenávidím, když je trailer lepší než samotný film. Nenávidím, když zapomenu heslo a na jeho obnovení potřebuji odpovědět na nějakou otázku, na kterou už si nepamatuju, jak jsem předtím odpovídal. Jak oblíbená barva, já jsem barvu slepý, do prdele, co tam mám napsat, že tam mám asi napsat, no, šedá, stačí? Špatně, já se na to vyseru. Upřímně, taky šíleně nenávidíte, když si sedíte krásně v gauči a najednou zjistíte, že ovladač je tak 2 kilometry od vás? Ne, tak rád neovládáš. A určitě každý z nás miluje reklamy, které trvají věky nebo dokonce i století. Ahoj Tome! Ahoj chlapi! Co ti v dětské škole na klasických mixerech? Že neuměli zmixovat chladnice. A právě proto tady mám pro tebe výjimečné řešení. A to ještě není všechno! Taky nenávidíte, když máte právo sedět a ta blbá kráva vám tam nechává svůj kufr? Nenávidím, když venku na mě by někdo blbě čumí a přitom neřekne ani slovo. Co je? Máš nějaký problém? Co na mě čumíš? Proč na mě pořád čumíš? Proč na mě čumíš? Prosím, řekni to. Proč na mě čumíš? Dobrý. Na mě nikdo čumět nebude. Nenávidím, když se dívám na nějaký film, pak někdo ke mně přijde a řekne mi jeho konec. Je to ten film, kde všichni umřou. Další část se nám nějak smazala, takže tady teď máte textově. Nenávidím, když film skončí jako každý druhý. Mano, je to zcela jasné? Je to opravdu zcela jasné? Je to zcela jasné, vrahem je tam ten houbař. What? Ale nejvíc nenávidím, když můj oblíbený seriál skončí v tom nejlepším. Jseš připraven zemřít, ty hovado? Ne. Jo! Ne. Jo! Ne. Jo! Ne. Jo! Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike. To bude pro dnešní video všechno a jako vždycky, outro!